Wow, kde to jsme? Penelope? Ahoj, jsem v novém videu zdobení dortíku. Pojďme na to, chci takovýhle dort. To vypadá jednoduše. Uvidíme, co uděláš. Já to určitě budu mít hezčí než ty. Fakt? Tak musíme rychle začít. Sušenky budou moje. To myslíš vážně? Já se vezmu první. Hej, kam jsi vzala sušenky? Vzala jsem se jako první. Ty můžeš pokračovat ve šklebení. A já dám dohromady dort pro Penelope. Na korpu jsem nanesla krém. A teď jich udělám ještě pár. Tak, teďka celý dort krásně vyrovnám bílým lahodným krémem. Skvělý. Teď dám kolem dortu tyčinky Poky. Penelope je miluje. Jen se podívejte, krásně to vypadá. A tím to rozhodně nekončí. Ne, ne. Teď dám na boky bombonky Skittles. A ještě víc na vrch. Tak. A jako ozdobu přidám sklenici duhové Nutelly. Vypadá to opravdu pěkně. Tyjo, wow. Musím taky dokonce dělat dort. Šéfka vzal všechny korpusy. Ale to nevadí, já si udělám v popitu. Bude to nejen dobré, ale taky moc a moc krásné. Stačí popit naplnit barevnou čokoládou a nechat jí stuhnout. Na talíři udělám z popitu celou věžičku. Páni, to je krása. A teď to poliju mléčnou čokoládou. Jen se na to podívejte. Vypadá to opravdu lahodně. Tak, to se mi fakt povedlo. No, to teda jo. Ale rozhodně o tom, Penelope. Wow, šlidoty jsou tak roztomilé. Moc se mi to líbí. Tímhle chci začít. Vypadá přesně jako ten na mém obrázku. Wow, skytlosky a dort. To je taková dobrá kombinace. A jsou to tyčinky Poky. A teď ochutnám tenhle dortík. Tyjo, to je krása, to je čokoládový popit. Ochutnám. Když počkejte, proč jen jeden? Mám jich přece tolik? Musím ochutnat hnedka tři. To je taková dobrota. Genety jsou nejlepší. Opravdu hora, to jsem nečekal. Vidíš, vítězství je moje, šéfko. Ne, to ne. A to je ono. Ty tenhle dortík, uděláte ho? Je tak roztomilý. My to zvládneme, je to sem jako facka. Na co ti bude jenom jeden kornoutek na dortu? Můžu ji použít několik najednou. Bude to chutnat líp. Tak, tak, tak. A mě napadl jeden nápad. Zmrazím šéfku a budem ho použít tyhle úžasné mapové kornouty. A budou moje. Haha, díky. A teď ozdobím dortík. Mapové kornouty naskládám do kruhu. Tak. A potom pomocí štáčku s krém celý dort namažu krásným barevným krémem. Tyjo, to je tak roztomilé, koukejte. Jen se na to podívejte. Nádhera. A na vrchu budou lahodné kopečky zmrzliny. Tyjo, jsou neskutečný. Jsou tak krásně barevný. Na vrch dáme ještě trochu krému. A na krém jahůdky, které Penelope prostě zbožňuje. A taky milé čokoládu. Takže čokoládové drobečky tam musí být taky. Takhle to vypadá prostě senzačně. Určitě vyhraju. Segra bude z mého dortu nadšená. Stejně jako já. Nemůžu se na něj vynadívat. Je tak krásný. A jak chutná tenhle kornoutek? Dobrota. A co je s šéfkou? Stále se nemůže hýbat? Jak se to povážu mě zmrazit? Vraťme vlhové kornouty. Tak je to mnohem lepší. To je teda darebák. A co když? Ano, to bude to pravé. Vaflové kornouty namočím do polevy a pak do barevného posypu. Tak, to je krása. Čokoládový dort pro Penelope už nám hotový. Zbývá navrch dát čokoládové brownies. A všechno zbývá polít bílou polevou a vystát ve vaflové kornoutové věže s posypem. A mám z toho úžasný hrad. Rozhodně to musí být taky bojovníci. Tak je to mnohem lepší. To je opravdu sladký, nádherný zámek. Báječný, co jiného říct. Penelope je často ochutnat. Čekáme na tvé hodnocení. Páni, to je hrad pro mě? Wow, a tady je zmrzlina. To je hustý. Chci trochu kousek ochutnat. Wow, je to tolik krému. To je vynikající a moc krásný. A co je tady?
Nemůžu věřit svým očím. Tohle celý hrad? Musím nechouknout tyhle krásné věže. Budu jako drak, který ničí hrady. Budu ničit, až neochutnávat. Pojď ke mně, dobrůdko. Mňam. To je vynikající. Miluju to. Mňam. Vojáčci, bojte se. Teďka sním váš hrad. To je tak dobrý. Mňam. Oj, nějak jsem se nechala unést. Šéfko, vyhráváš. Vyhrál jsem? Jo, to bylo nečekané. Děkuju, Penelope. A teď chci... Tady ten dort. Vypadá tak krásně. Miluji jednorožce. Jednorožce? Nejsem v tom dobrý. Ha, snadný. Udělám všechno lepším možným způsobem, Penelope. Do dortu musím zapíchnout zlatý rok. Ouška. A teď to nejdůležitější. Udělám nadhernou duhovou přívu. Musím to dělat opatrně, abych to nepřehnala. Udělám všechno tak, jak moje milá Penelope chtěla. Potěší, až uvidí dort přesně jako na obrázku. Ještě trochu krému sem. A sem. Nádhera. Teď mu udělám očička. A můžu se podávat. Tyjo, tvůj dort je působivý. Jsou jednoduchostí. Tohle Penelope rozhodně ani neochutná. Je to moc nudné. To já jí udělám ty nejúžasnější dort na světě. Bude naprosto nadšená. Tak, nejnoří potřebu hlavu jednorožce. Tu vyrobím z dortu. Kdyby někdo nevěděl, chodil jsem na sochařství celé 2 dny. O dobrých sochách to vím hodně. A o sochách z dortu ještě víc. Je to nejen zabavné, ale taky moc dobré. Zbývá jen pár úprav a mám hotovo. Udělám oči. Pusinku. A úžasný jednorožec je hotový. To je opravdu skvělý. Že jo, šéfe? Doufám, že to nám zlý sen. Dobrá. Pojďme po Penelope naservírovat. Wow, to je dost malý dortík. A co ještě tohle? To vypadá hrozně. Kenny, to jsi udělal ty? Tahle věc vůbec nepadá jako jednorožec. Dobrá, budu to muset ochutnat. Je to docela tvrdý. O, dobrý. Chutnáme to. No a co je tady? To vypadá mnohem líp. A víc jako jednorožec. Úplně k novém obrázku. Ty, on je taky duhový. To je nádhera. A je moc dobrý. Mňam. A roh je taky jedlý. Jo, to chutná výtečně. A vyhrává šéfka. Opravdu? To je tak nečekané. Díky, Penelope. Jsem nejlepší. Začneme s čokoládou. Teda s dortem do čokolády. Zajímavý, budeš ho mít. Snadno. Jo, udělat dort do čokolády, to je lehký jako facka. Stačí jen vytáhnout z báglu všechny moje sušenky, které v něm mám. Tak, to je asi všechno. A teď se zbavím obalů. Tak. Ještě tenhle. A tenhle. Hej, co to máš za vychování? Házíš to rovnou na nás. Promiňte, to nebylo naschvál. Tak, a teďka se sejím ze sušenek jednu obrovskou. To bude dílo. Britney, klídek, proč tak vyvádíš? Protože už chci vidět, jak bude Lenzy mosat můj dort. A aby se to fakt stalo, musím rozpustit sušenky s pomocí fénu, aby se slepily. Koukej, tak mi to jde. Hotovo. Hustý. A jdi ten hromada sušenek. Ne, já udělám něco zajímavějšího. Naliju si do formy nutelku a přidám k ní nějaké ovoce. Budu z toho mít pár výborných různých čokoládek. Podle mě je to super nápad. Zbývá jen, aby nutelka stuhla. Lindsay bude mít moc velkou radost. Odnesu to do lednice. Bobby, to byl fakt skvělý nápad. Taky chci dělat něco čokoládové pomazánky.
ale mám jich tolik. Jakou si vybrat? Jo, tohle je úplná radost pro mé oči. Takže asi si vezmu... jo, tuhle růžovou KitKat. Nádhera. A teď s ním mažu vajíčkovou formu. To proto, aby jsem povedl vlastní krásné růžové Kinder. Tak, teď si mezky zahejbu. Aby byla čokoláda všude. A je to. A teď tu čokošku musím ještě zmrazit. A s tím pomůže tekutý dusík. No, koukejte, to je nádhera. Hotovo. Teď mám domácí Kinder vajíčko. Vyndám mu z formičky. Vršek mu ufiknu. A naplním ho různými čokopomazánkami. To je nápad, co? A čím víc jich bude, tím líp. Bude to modrá Bounty, fialová Milka, oranžová Reese's a zelená M&M's. Jo, to bude mňamka. Hezky ho naplním. Zakruji ho víčkem. A ozdobím dalšími ozdůbkami. Bude to jednorožec pokrytý kytičkami. Podle mě to bude moc a moc krásné. Oho, to je nádhera. Jsem prostě nejlepší šéf kuchař na světě. O, babi, ty už máš taky všechno hotové? No jasně, moje čokoládky s ovocima a jahůdkama jsou hotové. Je na čase, aby Lindsay rozhodla, čí čokoláda a mňamka je nejlepší. Dobrou chuť. Všechno vypadá tak lahodně, wow. A s nejprve ochutnám tenhle čokoládový mix od Britney. Wow. Mňam, to je moc dobrý. Miluju všechny tyhle sušenky. A teď ochutnám tyhle krásné čokoládky do babičky. Jsou s jahůdkami a ovocem, to mám moc ráda. Je to moc dobrý, nádhera. No, zbývá už ochutnat vejce od šéfky Mandy. To je tak roztomilý. Vypadá moc hezky zvenku i zevnitř. Jsem si jistá, že bude moc a moc chutnat. Hám. Nemám slov. Tak tohle to nejlepší, co jsem ochutnala. Šéfko, gratuluji ti k vítězství. Oh, to jsem ráda, snažila jsem se. Tak, teďka budu chtít něco těžšího. Udělejte mi vafličky. O, jak se to dělá, já nevím. Prosím tě, to je tak lehký, hned tě udělám. O, to je zajímavý. Můžu začít. Nejprve si musím udělat těstíčko. Na to si vezmu mouku. Vajíčka. Myslíš si, že mě porazíš? Tak to teda ne. Já mám víc zkušeností. Zbývá jen rozmíchat těsto. Já mám lepší zkušenosti než vy. Pracoval jsem v těch nejlepších restauracích. Ty to budeš dělat rukama? Já na to mám speciální mašinku. Ona to určitě udělá líp než ty. A rychleji. No a je to. Zbývá to nalít do vaflovače. Mimochodem, já už jsem taky dala těsto do vaflovače. I bez těch tvých mixérů. Proč se hádáte? A vůbec, vafle se můžu dělat i z něčeho jiného. Vždyť to těsto je nechutný. Proč to třeba neudělat ze žvěkaček? To bude lepší. Stačí do vaflovače nacpat huba bubu. Hlavně, abych to mohla zavřít. Ale já to určitě zvládnu. Hej, říkala jsem, že to zvládnu. No tak. No a je to. Uj, nějak jsme usnuli. Moje vafle už jsou hotové. Moje taky. Já mám taky všechno hotové. A vy prohrajete, haha. Protože já mám ty nejlepší vafle s příchutí žvýkačky. Jasně, že nemůžete polikat, ale vychutnat si je můžete. A jestli ještě z vrchu poliju sirupem, bude to dokonalé. Borůvkový sirup, viděl jste to někdy? To je nádhera. A ta barva. A čím zdobíte vafle vy?
Nejlepší varianta jsou jahůdky a borůvky. A taky je borový syrup. S ním budou vafličky hezky vláčné. O, to vypadá tak lahodně. Už mi tečou sliny. A já udělám za fliček duhu. Na to si vezmu barevné spray s příchutí bombónů. Jimi vafle obarvím do požadovaných barev. Všechna má jídla nejen chutnají výborně, ale taky krásně vypadají. Tak teď je musím poskládat do duhy a udělat mráčky pomocí šlehačky. To bude nádhera. Ještě to posypu sladkým posypem. A Lindsay může vybírat vítěze. Dobrou chuť, malička. To je všechno tak krásné. Nejprve chci ochutnat tyhle duhové vafličky. Jsou tak krásné a úplně člověka lákají. A ještě jsou moc dobrý. Mňam. Chutnají ještě lépe, než vypadají. Dále ochutnám vafle od babičky. Oni jsou se hodovou malinama. Ty jo, ty mám moc ráda. Jsou vynikající. No a ještě zbývá ochutnat tyhle žvíkačkové. Wow, ty jsou tak krásný. A ta fialová barva, ty jo. Syrup je výtečný. Ty jo, to je taková dobrota. Mňam. Jsou to žvíkačky, takže z nich můžu nafoukat bublinky. To je fakt hustý. Vafle jsou krásné, dobré a hlavně originální. Britney, gratuluju ti k vítězství. Fakt? Hurá! Hned jsem věděla, že nápad Zuba Buba bude mít úspěch. Jo! Chci dortík s duhou. Uděláte ho? Hlavně mám spoustu nápadů. Ani nevím, co se vybrat. No? Nejprve rozkrojím dort na půl. Stačí mi jenom jedna polovina, kterou obrátím na bok. Dále si vezmu krém a špachtli. Hezky na ní nanesu krém. A začnu to mazat na dort. Nádhera. Co je tam dál? Musím vyskladat duhu a s tím mi krásně pomůžou duhové bombónky. Jsou tu všechny barvy duhy. Dám tam zelené, žluté, oranžové a jasně, že taky červené. Pár fialových a mám hotovo. Já už taky vím, z čeho duhu udělám. Udělám vrstu modrých borůvek, následat bude pomeranč, citron, trochu kiwi a červené šťavnaté jahůdky. A kolem dám ještě další pomeranče. Moje vnučka potřebuje vitamínky. Vypadá to tak lahodně. A je to bez sladkostí. Chloe, líbí se ti to? Ne, to bych nechtěla, babi. Tohle je opravdu lahodné. Teď udělám duhu pomocí barevných říkaček Huba Buba. Tohle bude opravdu hodně cool. Mám tu všechny barvy duhy. Skvělý. Všechny žvíkačky poskládám do krásné duhy. Bude to tak roztomilé a lahodné. Lindsay to bude moc chutnat. Dám to na dort. A kolem dám ještě trochu popcornu. Nejenže je krásný a krásně křupe, ale taky vypadá jako mráčky. A na boky ho dám taky. No, to se mi povedlo. Babičko, líbí se ti to? Ty jsi tak šikovná. A já musím dát na svůj dort ještě něco. Jasně, chybí mi tu pár kapek mého oblíbeného medíčku. Nalij ho na dort, aby chutnal ještě líp. To je krása. Šéfe, vypadá to, že tvůj dort taky postrádá trochu medu. Nešaj na můj dort, babčo. Já tam dám jen ty nejchutnější suroviny. Jako třeba marshmallows. Vypadají jako mráčky, taky dám kolem. Tyjo, to je fakt pecka. Takže Lindsay, dobrou chuť. Wow, až nepadá tak skvěle. Moc se mi líbí tyhle dorty. Honem chci všechny co nejrychleji ochutnat. Začnu s tímhle. To je krásná duha. Zkusím ji samostatně. To je tak dobrá. A teď si můžu dát kousek dortu. Wow, chutná báječně. Mňam. Co tam máme dál? Který z těchto dortů bych měla ochutnat? Chci tohle s bombónama. Párkrát se do něj kousnu. To je moc dobrý. A miluju marshmallows. Mňam. A teď ochutnám toho ovocné šílenství. Jak to asi chutná?
je dobrý. Tenhle mi nečekaně chutná nejvíc. Jo, opravdu, vyhrála jsem, hurá. Pojďte, vás obejmu. A teď chci, aby se dortík ozdobil něčím melounovým. Počkejte chvíli. Na co mi vůbec bude dort? Když mi na zahradě rostou lahodné melouny. Tady je jeden z nich. Letos vyrostly docela malé, ale to nevadí, stejně jsou výborné. Teď jednou lehkou ránou rozporčuj melou na několik částí. Ojojoj! Vidíte? Moje silné čelo rozlámalo i horší věci. Tak a teď s melounou udělám tvar dortíčku. Tohle bude spodní. A tohle bude horní patro. A ještě jedno. Úžasný. Tak a tenhle bordel musím vyhodit. O, melounové šlupky. Tady dokonce trochu zbylo, tak to musím sníst. To je dobrota. A z tohohle taky bude skvělá helma. Šéfe, podívej, jaký mám skvělý klobouk z melounu. No to bych neřekl. Pojďme se radši podívat, co udělám já. Budu mít dort ve tvaru malého roztomilého melonku. Bude to ten nejchutnější, nejkrásnější a nejroztomilejší dortíček. Ani nevíme, jak Lindsay sní něco tak roztomilého. No, hnedka to všechno uvidíte sami. Ještě tam přidám oči. A je to Santa Mozzarella. Babi, co to děláš? Chudák ananas. Já ho potřebuju na ozdobení mého dortu. Moje Lindsay miluje melouny a ananasy. A já miluju Lindsay, takže z nich vykrojím roztomilá srdíčka a květinky, aby moje vnučka měla radost. Vyspadala jsem všechno ovoce a můžu jí to dát. Co tam má Chloe? Všechno je parádní. Udělal jsem si skvělý klobouček. A teď se rychle vrhnu na dortík. Tak do melounu dám padlohodný gumíku. A rozpustím je fénem. Spohem gumíci. A teďka chci, aby to rychle stuhlo. Takže na melon použiju tekutý dosík a bleskově ho zmrazím. Hurá, povedlo se to. Hustý. A vy na mě čekáte? Mám všechno hotové. Lindsay, ochutnej to. Wow, to je tolik zajímavých věcí. A tohle je práskyle, musím to zkusit. Hej, ono je to zmrzlý, nebo co? To je divný. Ochutnám něco jiného. A tenhle dort vypadá moc zajímavě. Wow, on je celý vyrobený z melounu a ananasu. Hustý. Chutná to úžasně. A co udělal šéf? Vypadá to lákavě. To je mňamka. Chutná to prostě báječně. To je úplná bomba. Takže vyhrává šéf. Jo, konečně. Věděl jsem, že budu nejlepší. Hurá. A teď si dort s čokoškou. Okay. Tak, tak, tak. Musím to vymyslet. Jo, napadlo mě něco skvělýho. Myslím, že když udělám dort do čokolády, bude to úžasné. Tohle jsou kousky navíc, tak je můžu sníst. To je báječný dort. Mňam. Chloe, ty jsi celá umazaná. Pojď sem, babička ti všechno vyčistí. No, to už je lepší. A teď musím začít s dortíkem. Co pak to tu máme? Čokoládu. Teď si hezky rozpustím, aby byla tekutá. Babičko, ty ještě použiješ takové staromodní věci? Dovol mi, abych ti ukázal něco opravdu jedinečného. Zlatý čokoládový sirup. Tohle je produkt budoucnosti. Můžeš se na něj jenom dívat. Potřebuju kruh, který dám na dort. Ano, do něj šenu takutou zlatou čokoládu. Paráda, teď to můžu zvednout. Aby se to po dortu nádherně rozteklo. Voila, to je nádhera, co? Chci se na to jen dívat a dívat. Wow. O, někdo se ten pohled neužívá. Já jsem měla plné ruce práce s dojídáním zbytku dortu. A teď dort ozdobím. S batou jsme povolili spousta různých lahodných sušenek. Tak je teďka dám na dort. Páni, ty Oreo vypadají úžasně. Postavím Oreo věžičky blízko dortu. Tak.
Skvělý. Co pak to tu máme? Zmrzlinové kornoutky. Úžasný. Ale co to ještě něco? Jasně, čokoládu. Tak, teď ji položím na dortík. A je z toho čokoládový zámek. A myslím, že tady budou skvěle vypadat čokoládové bonbonky. Ještě trochu. Hotovo. Můj čokoládový nádherný zámek dort je hotový. Bylo to jednoduchý. A já mám v tomhle kufru tajnou ingredienci, která každého ohromí. Můj zlatý poklad. Otevřu ho. Jen se na ně podívejte. Bonbony Ferrero Rocher. Vypadají prostě nádherně. A já je rozložím po celém dortu, aby všem spadla čelist. Ale něco tomu stejně chybí. Jasně. Chce to trochu magie. Můžu z bonbonu udělat kopec a nám dát krabičku, aby to vypadalo, jako by se o to sypali, ale zamrzli. Vidíte, to byl skvělý nápad, co? Myslím, že Lindsay ještě něco takového neviděla. Můj drtý ohromí. Kdo to chrápe? Babičko, probuď se! Nebo ti sluší čokoláda. Čo, čokoláda? Už je pravda. Čokoláda se rozpustila. Teď ji naliju na dort. To je lahodná úvně čokolády. Celý život jí zbožňuju. No a nemůžu to nechat všechno jenom tak. Už dlouho mám košík lesních plodů. Jahod a vodůbek. Myslím, že by se k čokoládě skvěle hodili. Poskladám ji na celý dort, aby to Lindy ocenila. Poslední borůvka a hotovo. Všem se to povedlo? Tak můžeme začít s ochutnávkou. Dobrou chuť, děvenko. Wow, to je čokoládový zámek. A tady jsou mé oblíbené jahůdky. A mé oblíbené bonbony. Musím rychle jeden ochutnat. Wow, to je dobrota. A je chutná dortík. To je zlatá čokoláda. Tyjo, mňam, to chutná bojsky. Jsem nadšená. Co tu máme dál? Páni, tenhle dort vypadá, jako by ho sebral na babičině zahrádce. Ochutnám. Jo, já jsem to věděla, je moc dobrý. A tohle vypadá prostě bombově. Tohle je celý čokoládový zámek, super. To je tak dobrá zmrzlina a výborné Oreo. Se mi posedlá. Tyjo, tady je tolik dobrůtek. Mé oblíbené čokolády a čokoládové bonbony. Jsou moc dobrý. O tomhle jsem mohla jen snít, miluju to. Moc dobrý. Rozhodla jsem se, že rozhodně vyhrává ségra. Hurá, věděla jsem, že dokáže vyhrát. Tolik jsem se snažila.